Lidi, zdravím vás u mého 4. dílu z Jokboxu, našeho dobrodružství. Vlastně jsem to jenom takové načrtnul. Vlastně jsem vám říkal, že v tomto díle budeme stavit druhé patro. A povedlo se. Počkej, 1, 2, 3, 4. No. Takže to uděláme takovou rychlovku. Nevím, co jsem chtěl vlastně dělat ani potom. Protože to bude trvat chvilku. Potom se možná pustíme do špičky. Ještě vůbec nevím. Vůbec jsem si to nenachystal, takže do řiti. To je jedno. Takže to dodláme a potom to nějak pořeším. Umluvám se. Co jsem to chtěl? Ještě tohle. A na příští díl ještě nic neplánuju, co bychom dělali, že bychom ještě prozkoumali, jo, prozkoumáme ještě tu trhlinu. Tak to je nějaký nový programek. A mohli bychom si udělat nějaké dobrodružství, že bychom někam zašli. Já to zapomněl na brnění, já jsem takovej troll. Takhle doplníme. Fail. Ještě to dáme na rychlovku a potom to skopneme. Takže to bychom měli. A potom máme jako sakra... Aha. No to takto zatím. Ale jak tam bude vycházet, že? Tady začneme se schodama. Tak to potom jsem dal nesymetricky. Říkat. Děláme to jednoduše. Ježíš, proč tam hodím, když mám vlastní pece? To je demence. Dáme si tu schody. Zatím je udělal. Zatím budeme chodit tím venkem. Mám nějaké skla, že jo? Takže krafťáky.
To je jedno. A ty už mě tu fakt štveš. Furt mi tu lezeš přes všechno. A také mi to začíná nasírat. Že okna uděláme. Takto. Takto. Co dělám? Já jsem plnej vůl. A co já zase dělám? Kurňa. Tyjo, já jsem fakt dement. A teď to bude úplně vpr. Teď za to budu zase hejty. Že jsem dement. Mám nápad. A kde to posuneme jedno? To uděláme taky jedno, že by nečekaně. Takto. To raz, dva, tři, čtyři, pět. Když to uděláme takto. To vypadá celkem hustě. Ale na druhou stranu to vypadá hnusně. Takto. Jenom vím, a to zase nepodělám. Jde co, rovnou se tu vyspíme, takže první noc. Hop, no, jsem si říkal. Dneska jsem pěkně rozhavený. Žikry. Aha. Ve které to pálím. Tyhle. Takže. Když jde. Ne. Že. Já tohle chci. Počkejte. To můžeme dát tady, že? Tady, tak to. To, já mám úplně nápad, já už to úplně vidím, takže to si necháme. Já vím, co z toho uděláme. Nahoru si dáme vždycky takhle výstavu, tam si dáme brnění a plně žužo nápad. Takže bezva. Naše surky, takže tutaj. My jdeme udělat ty schody. Tak to. Čekat, já chci něco zkusit, jestli se potom dá chodit. A teď uděláme. A to je o něco menší. Takže nic. To by bylo pěkně zabukované, kdybychom potom chodili. Ne, to by zakrýval ten crafting a to já nechci. Takže na to kalím. Děláme to. Tam zadla
víte co, mám nápad. My vždycky vyběhneme a to bych si to mohl dát, že? To bych si dal takhle. To není zase tak hrozný, ale tam si uděláme zábradlí, uděláme si to třeba i z druhé strany. Ještě to chce tyhle bloky, takže takto. A takto ještě jednu řadu. Další geniální nápad. A teď děláme takto. A udáme si tu chodníček. Počkejte, když takhle uděláme tak. Když tady bude plno, takže takhle já tu. Počkejte, to nechápu. Takže vlastně já půjdu a zatočím, počkejte. Nebo ne, já to nechci, že? Já udělám jenom ten chodníček vlastně, takže tu nebude žádné zabradlí. Takto, takto. To je jedno, že tu nemám dvojitý dveře. Bych chtěl nějaký květinky, jako nejsem nějaký na květinky, ale tak nebude to vypadat hnusně, to se musí uznat. Kráva. Ale my bychom chtěli spíš ty červený, že? Takže dáme speed. Potom jenom fire. Na kolika se to? Na 6, takže potřebujeme 7. Takže je jasný asi. A jo, toto je vlastně hezčí, že? Ale to je jedno, to někdy jindy. Druhá, že? Když začneme s těma, to by nám možná mohlo být, jenom možná. Jedna blbá červená, jedna jediná. To je fakt strašný. Tu nějaká musí být. Když to byla jedna. Jo, tam už jsem je viděl. Tam. Tak, takže Honza červenou kytkou. Vezmeme mi tam tu. By se mohlo hodit červená rozličky jdem. No, jenom ta červená rose. Red rose. Ne, vlastně to je ta kytka. Ne, to je jenom rose. Ty tu. Já jsem úplně slepej. Rychle tam běžíme. Parkour. Ne, to už nemám na to kytky. Teď uznáme. My nemáme dřevo? Máme ho strašně málo. Že já ho dal někam jinam. Nedal. Tak jsme se vypotřebovali asi dost.
No to je jedno. Ještě jsme to nedělali, že? Zkusíme to takto, když tak to potom změníme. Ne, vlastně to dali, ne, my jsme vlastně dali tam to, zvenku, já úplně zapomínám. Takže teď jsme chtěli asi udělat toto, ne? To by mohlo stačit, ale nevím to jistě. Nebo ne. Děláme to jenom jedno. To taky nějak vypadá, že? Teď ještě potřebujeme dřevo. Já už tam vidím strom tady. Ještě nějaké vezmeme. Koukneme se tady. No to se koukneme někde jindy. Jo, ten meč se celkem i hodí. Jo, a chtěl jsem jenom říct, že jeden blok vám taky ubírá, to je celkem hnus. To už je celkem něco jiného než normál Minecraft. Ale to je jedno. Ale kvůli toho jsem asi 10krát umřel. Na jednom saveu. Najíme se. Co jsme to chtěli? Asi se zajdeme nahoru. Jo, jdeme vypalit ten písek. Jo, a dveře bychom si tady potom udělali asi. Počkat, co jsem to chtěl. Jo, ty dveře udělat, pardon, já mám zapomnět hlavu. Tam je to tady někde. Tak to. A tady si uděláme ještě toto. Ještě jeden si uděláme. Crafty. A to třeba to myslím, že ještě jde. Ano.
Takže když uděláme, vždycky přidem tady takto. Děláme toto, že sundáme si brnění. Dáme to tak. To. A tady se odložíme toto. Na jídlo. A ještě asi. Nebo to si dáme tady. Zaspíme se a pokračujeme. To teď nebudeme potřebovat, takže až to budu potřebovat, tak si proto přijdu. Toto video už je celkem dlouhé, takže ho asi ukončíme. Jen to děláme, to druhé patro, jak jsme si říkali. Já to zase posral. Ona se to kopu rokoval, tak nejsem furt plný těma věcma. To je hnus. Já už to vidím. Ty hejty. Takže potřebujeme 6 a to je, no to je jedno. Takže jdeme pro písek. Stačí nám 6 písku. Jo. Takže 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Ninja! Čus! Pálíme to a ukončíme tento díl. Vlastně to dodělám. Se to neuvidíte. Takže doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte like, případně odběr a mějte se pěkně a čau.